viděl Martina Hupa, jestli kouká správně. Takže jdeme do té první kopenky, sáčíme to sem ke mělem, pustím stále na první místě, to znamená Michal Razíra. Na místě druhý PC Benátky, Kupa Cizinský, 74, Honza Kořízek, taky by krok tu Benátky, tak jeden paníme, dvojka. Bude Michal muset na něj, protože tam bude Kupa.